vážení přátelé, kamarádi, milovníci divadla, hlavně teda, já koukám, že už jsme tady povětšinou všichni, co tam hraje, asi 10 je tady navíc. Takže já vás vítám na dalším dílu Baziliškových divadelních benátek. Je to už závěrečná vystoupení, které proběhnou. Já bych chtěl ještě, protože včera se tady představil pan doktor Štifter, paní architektka Hlubocká, primátorka Modry, pan Sadílek, místostarosta města Hustopeče a dneska ještě dorazil pan Kuchyňka, starosta města Hustopeče, tak já bych ho poprosil sem ke mně nahoře. Vážení Benáčané, vážení Modrané a vážení Hustopečáci. Přestože, jak jsme už slyšeli, byl včera slavnostně tento festival zahájen, tak jsem se odvážil předstoupit dnes mezi vás nebo před vás, abych vás pozdravil, abych vám také uvedl nějakým způsobem naše vystupující, ty z Hustopečí, protože naši ochotníci pilně nacvičují na příští ročník, který bude v Hustopečích, svoje představení, tak jsme dneska museli vzít 2 monology, ale nebudou to monology ledajaké, je to Maruška Fasorová, která s tím vyhrála v roce 2012 celostátní soutěž, a Zdeněk Tupík, který tím vyhrál doma u své manželky, a dneska to vyhraje určitě i u nás. Takže vás tímto srdečně zvu na tyto úžasné monology, které nebudou až tak dlouhé, ale za to nás možná příjemně naladí na tu modru. A vlastně tím bude zkompletována ta krásná spolupráce mezi Slovenskem, Moravou, Čechami. No a to je to, o co nám hlavně jde, o to přátelství. Takže já vám přeju krásný umělecký zážitek, hlavně dobrou zábavu. A to je asi tak všechno, co myslím. Mockrát děkuju. Já bych teda ještě požádal, prosím vás, aby až skončí vystoupení hustopečských, chci poprosit hustopečské, aby ještě neodešli. ještě bude pokračovat divadlo Modranské a to bude ještě taková perlička, kdy se před tím zahájením toho Modranského divadla se tady i s hustopečskými herci, i benátečtí herci, všichni najednou vylezeme na pódium, každý dostane papír a zaspíváme si hymnu, kterou modranští složili pro tento festival, a nejenom na trojvýměnu, ten modranský beh, jak se jmenuje, tato trojvýměna festivalu. Takže já doufám, příjemnou zábavu, hezky se bavte, až to tady skončí. Je vám k dispozici místní bar, neváhejte, máme tam jídlo. Já vám snad ani nebudu říkat, že ty, co mají ten lístek, tak ty, že tam můžou, ne, všichni tam můžou. Všichni tam můžou, a kdo tam přijde, tak prostě dostane. Teď vás je tady 5. Takže příjemnou zábavu. Zase z Honza? Já bych vám jenom chtěl říct pár slov. A sice, že každý národ má své pohádkové rodiče. Dánové svého Andersena, Němci své Grině, my naši babičku Němcovou. I Srbové mají svoji pohádkovou maminku. No, on je to spíš takový pohádkový termín. Mám to takyž prosím zejména během války, kdy v zákopech vyprávěl své boukavé příběhy tak, že i američtí bombardéři zastavovali ve vzduchu své stroje, odklápěli kokpity a
tiše naslouchali poudavému vyprávění, mám pro tatíčka. Jak život chodí. Mám pro tatíčka. Jak život chodí. Slunce na východa i světlem prolije celý svět. Tmavý kapradí v lese zachvěje se. Malé koře probeře se a nesobáčkem si peře drobe. Kukurica se pustí více do palice kukurice. Slepa nemotorná, zaklopletá potvorná. Jak je slepa, tak je hlupa. Dupa i hlavu naráža do pluto. To probere kokrhel. Kokrhal vyleta do pluta a kokrha, ti si krtělko nestrgá. To tu v světlici pižuchu probeře. Pižuch se probeře, celý svět prokryje. Skokem flintu nabije a prás! Kohuta doraž. No tomu to dá kuráž. Chlopstě svoje paže, drobné slepku i kosti jí zpřeráže. I spekrete teda kruče i peře druje. Slepta Pepa, koza meče, ovca beče bez léta. To tam, žena jeho pižduchova, vrací se taku. I vidí, jak pižducha slepce peře druje. Pižduchova chropne i šrabou krapne pižducha rovno do břucha. Z břucha se vyduře nador, hnujný, půjný, blujný, šlem vypluje ven. Jak to ten pižducha vidí, chytne pižduchovu za hlove, smekne na zem i dupe i po glave. Dupe. Pižduchova křeče a gríše mu do noge. Pižducha dupe. Pižduchova křeče, gríše. Pižducha vytáhne peru za dají a moče do glave. Pižduchova křeče. Až do křeče. Jak to pižducha vidí? Chytne se za hlavu a beží lukami, polami, Bosnami, Hercegovinami až do Gory. Do Gory, kde starý mužec mudrý, taky bledě mudrý, sedě, knihy čítaje, mudruje, myšle, mudruje, knihy čítaje. Tu pižducha vstali a praví, jak tam teď pižduchova v krvi leže. Mudřec mudrý, myšle, mudruje, a pak stane a praví. Keď leží, tak leží. Slunce zapáče a tu tam světla, tu rozbudí. A tam v gore pižducha i mudřec mudrý sedě, knihy čítají, myšle, mudruje. Bo tak život chodí.